Čau borci, zdravím vás tady z Dreamhacku. Bohužel jsem včera prohrál, takže teď si tady musím jít zařídit svoji sázku a poběžím tady okolo 4 km kolem tady toho krásného areálu a moc se na to těším. Miky, to doběhne úplně v pohodě? No, jsem zdravý. Miky měl dvě snídaně, takže... Miky se na to připravil, ale umře tak v půlce, si myslím. No já nevím, no, těším se. Jedna. Pojď, Miky! Fandíme z auta? Teď tím vypadá fresh. Dobrý, Miky, jedem. Teď si pauzu. Jak to vypadá, Miky? Já mám se infarkt. Máme zatím za sebou teda 300 metrů. Ty odebe pumpa, kámo. Jaký 300 metrů? Když se ubejde třeba 400 kilometrů. Nezávidím. Mě. Vyky tomu teďka dám všechno. Pojď, klapej do toho. Kde? Nevím. Kde? Počkej, stůj. Já nevím, nevidíme ho aktuálně. On někde skolaboval. Leží na zemi asi. Srdíčko? Nazdar? Tak co, Miky? Zdar, borci. Mám se krásně. A hrozně rád bych sem poděkoval všem, co mi fandili. A rodině a tak, že mě motivovala. A děkuju. Hele, běhání asi nevymyslel nikdo moc dobrý. Protože je to ta nejhorší věc, kterou jsem s tím životě zase provedl. Ale dávám hold všem, co to dávají. No Miky to zvládnu. No, jak měl předtím dva obídky, takže. Dopadlo to přesně, jak jsem říkal, nezvládnul to samozřejmě. No tak jako, na to, že znám Mikyho životní styl, tak bych řekl, že je docela úctyhodný výkon. To je pravda. To docela cením baníka, jako.